Pomozte mi, pomozte mi! Rozhodně nemám rád krysy, ale nechci je zabíjet. Brána k čarodějovu doupěti. Jdete příliš pozdě. Ty krysy jsou ale mazané. Zamkli mě ve sklepě. Prosím vás, vraťte mi můj prsten. Osvoboďte mou neklidnou duši. Tmavá hrobka. Ideální příbytek pro čaroděje. Vaše volba je snadná. Pomozte mi a můžete přejít a zachránit Sofii. Podařilo se mi vyrobit láhev životadárného lektvaru.